Jdi nahoru, Apollo. Apollo. Čo? Škoda, že jsem nejel dřív, bych tě vytáhl, bejvale. Píčo. Hele, já jsem si to myslel. Ne, vole, protože... Já vím, ale zas máš štěstí, zas tomu nic není. Protože jsem šel na auto, víš co, jak jsem to dal prostě sem. Jo. Vidíš, kdybych jel za tebou, kdybychom neujel, tak bychom to měli. Hele, No. jeď, vole, pro ten trak.